No tak je to fun, ne? Je to zábava, ne? Je to, thank you. Já jsem dlouho nehrál teda ponháky, ale... No, málo, no. Tak to v té době, když já jsem dál, tak už toho moc nebylo. V Čechách moc nebylo. Kde to párkrát jsem byl, samozřejmě, tak jako když jsem byl malý, tak jsem byl párkrát. Tak chodí bruslit, no. Chodí bruslit občas. Ale hokej zatím ne, to jsou ještě malý. Takže to... Thank you.